Napište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji. Proč vzpomínky na hokejové Nagano tak trochu blednou, i to se dozvíte v dnešní pětici tipů, které vám nastartují den. Začneme ale aktuální situací. Přestože se skóre PES zhoršilo, tak vláda zatím opatření moc nespřísňuje. Od zítřka se restaurace musí zavřít už ve 20 hodin. Obchodníci tedy zůstávají i nadále v nejistotě, jestli se jim jejich obchody zase znovu nezavřou. Zatímco některé obchody a služby na tom jsou ekonomicky hodně špatně, tak jiným sektorům se daří. Týká se to třeba doručovacích služeb. Například zásilkovna hlásí rekordní tržby a meziroční růst až 120%. Šéfka zásilkovny a jedna z nejvýraznějších českých podnikatelek Simona Kionková bude dnes večer ve 20 hodin hostem v živém vysílání DVTV. Tak si ten rozhovor rozhodně pusťte. Řešíte letos, co koupit k Vánocům? Tak abyste se vyhnuli podobným scénám, jako je tahle. Pro vás Hospodářské noviny, konkrétně technologický redaktor Otakar Šen, mají spoustu typů technologických novinek a technologických hitů. Jsou mezi nimi například čistička vzduchu, bedničky, sluchátka, televize nebo chytré hodinky. Je to rozdělené v 10 kategoriích a v různých cenových relacích, takže předpokládám, že si vybere každý z vás. A já rozhodně musím ještě doporučit předplatné DVTV Extra, které také můžete darovat pod stromeček a navíc ještě podpořit nezávislou žurnalistiku. A u těch dárků ještě zůstaneme. Napadlo vás, že byste někomu k Vánocům koupili tohle? Tak na to zapomeňte, protože vánoční svetry v Lidlu došly. Přestože se může zdát, že jde o poměrně velký bizar, tak jde o promyšlenou marketingovou strategii. A právě na tu se zaměřuje článek na serveru marketing.cz, který popisuje to, jak se Lidl z levného obchodního řetězce proměnil na jakýsi love brand, který dokonce prodává vlastní merchandising. Ostatně o Lidlu mluvil před časem i v našem vysílání v DVTV marketingový expert Vilém Rubeš. Když nevíte, jestli to bude fungovat, udělejte omezenou edici. Protože když bude... To nazvěte toho... omezenou edici. Přesně tak. Stane se z toho sběratelsky ještě navíc hit. Že? Jak to máte s Lidlem vy? Koupili byste si jeho merch a stáli byste tam třeba frontu na pantofle nebo vánoční svetry? Schválně, napište nám prosím do komentářů. Když jsem byl malý, chtěl jsem být jako Robert Záruba. Obdivuju jeho komentování i to, jak o komentování, o sportu přemýšlí a jak to stále posouvá dál. Vítej zlatý hetriku! No a na YouTube je teď čerstvě zveřejněný záznam jeho přednášky na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Je to skvělé, skoro dvouhodinové povídání, kdy mluví o proměnách sportu, o komercionalizaci sportu i o tom, proč tak dlouho, více než 20 let, čekáme na další hokejové Nagano a proč vzpomínka na vítězství na těchto zimních olympijských hrách tiše bledne. Že když jsme vyhráli olympijskou zlatou medaili v Naganu a potom třikrát za sebou mistrovství světa, tak jsme si řekli, my to tady děláme vlastně nejlíp. A i když jsme nevěděli jak, ono nám to vlastně běželo tak jako samospádem, tak vlastně jsme se nechtěli jako učit dál. A ta doba pokročila. Je to super. Nejenom pro hokejové fanoušky. Roberta Zárubu můžete sledovat také na Twitteru, stejně jako více než 250 000 lidí. No a teď něco pro pamětníky. Co hrálo ve světových rádích v těchto dnech v roce 1980 nebo 1990? Na konci listopadu 80 vyšlo již páté studiové album Blondie, Auto American, kde se... Do historie světových rádií se vrací pořad Single Story na Color Music Radio. To byla ukázka z konce listopadu 1980. No a další premiérový díl si můžete poslechnout dnes ve 14 hodin odpoledne. Teď už ale zpátky do 8. prosince roku 2020. Odkazy na všechna témata najdete dole pod videem a já vám přeju hezký den. We'll be right back.